Jesus, du Gosh, Junge. Es kann sein, dass du nicht da bist. Ob jetzt? Ja, genau, ja, selber. So ist er. Nee. Aber im Moment, was ist so wichtig? Tak, takže, jsme infekce, ty infikovaný, bude to zvědět, tak, důl se nic nehlásí, takže je uslyšíte. Zvěří. No, měli jsme si teď vyzvěří jméno. Jo, si někdo zvěděl. Ne, spolu. Ne, tak už se infikoval, tak. Infikován. A? Jo, nebo aha. Ale to je to rizikové. Co je se i... Jo, dostat jsem. Výboj. Je, já jsem to dřívěš. Je tak to ne. Dobře, nebo se někdo něco tam, ne? Já jsem si někdo nikdo nesadil, ale... Dobře, nehejt. A zvím spolu několik gadgetů. Dokud je zabijeme všechny. Ona se odnová. Bude. Hej! Newborns. Už jde ten, tady. Dobrý to. Heads. Chyb, jste, já chybě chupovat. Ne, pojď co na tady. Víš. Jo, ten mě teda ubel, ale... Já musím říct, že... Jsem to zájem. Ještě, jak jsem pítře po něm. A už. Ne, tak jsem nezajímal. Já si nevíš střih, to zabrala. Dojdeš, že ten jas... Já jazz, jasmí, to by byla vlacha zrv.
Čiže sú všetci. Co? Jo, mám posledná jabka. Čako, a to je to, ty fok. Super to, no. Super, to je to. A začím smrti. Jo, je. Já musím si žít. To je jediné to, aby ten člověk přežil, že jo. Že je z dáty. Už to je opravdu v těch dátech. Co? To je plný. Ten úplnější text, ale jo, jako už udělí nově, tak je to všechno plný. No. No. Nazdar. Ne? To se nastavím, myslím, že se to pokrát. Je hlubá. Tamhle to učím. No tamhle jsou hele, jsi nějaké. Tohle. Pokaď! No, ale já si skákal to. Pod... ale mají to jít na nějaké. A, mám někde čtu. Pokud znáte, tak původně si k mojich pink nám, ale bylo to docela chvíč. Co se bude? A uvidíka. Jde 4, skáčeme. Jo, jo, to bylo poslední, ne? Jo. No, ještě jenom 3 minuty, ale... Jasně, jo. To jsem se chtěl. Jo, to je ano, jo, jo. Jen dostal. Pojedu. Nebudu, ne? Jo, nejsou, takže já musím. Dobrý. Musím povede, že jo? Co se to směl? Jsem. Jsem to se zvím, že ti dostal. Ne. Výhod jsem se vysevil. OK. Takže jo, už se u dalšího nazadím. Čus. Tomorrow is so